Dobrý den, ahoj. Upřímně vás zdravím. Jak víte, v jednotlivých epizodách našeho pořadu zásadně nevystupuju, ale pro jednou bych rád udělal výjimku. Rád bych vás totiž upozornil na to, že od září začíná vycházet nová série životů slavných na platformě Hero Hero. Jaký je důvod? I přes váš laskavý zájem a někdy až dojemnou podporu, kterou nám dáváte ve svých komentářích, je pro náš projekt, na kterém pracuje docela dost lidí, stále těžké pokrýt náklady. Takže příspěvky, které vám odemknou přístup k epizodám nové série, umožní nám pokračovat v další tvorbě. A na co se můžete těšit například v září? Lída Bárová, překrásná milenka Hitlerovy pravé ruky Josefa Goebbelse a její život připomínající jízdu na horské dráze. Saladin, mocný muslimský vládce, který vyhnal křižáky z Jeruzaléma a přece si získal respekt křesťanské Evropy. Mao Tse-tung, čínský komunistický diktátor, zodpovědný za desítky milionů mrtvých, ale i přesto ve své zemi nadále uctívaný. Jean-François Champollion, francouzský vědec, který rozluštil hieroglyfy a otevřel tím dveře k poznání úžasné staroegyptské civilizace. A jako bonus vám nabídneme i strhující životní příběh zpěváka Freddie Mercuryho. Taková je tedy naše nabídka na nejbližší měsíc. Pokud se ji rozhodnete přijmout, budeme vám za to vděční a uděláme maximum pro to, abychom vás nesklamali. A pokud ji využít nemůžete nebo nechcete, nic se neděje. Stávající série bude dál vycházet na kanále YouTube přesně tak, jak jste zvyklí. Ať tak nebo tak, naschledanou u dalších dílů životů slavných.